Tak čau, tady je Kvadra a dneska se podíváme na další epizodu z Fasmofobie. Dneska máme vánoční update, jak jde vidět. Ano, už je mrkvala venku. Budeme hrát na Will Street House na úroveň Professional. Já myslím, že jsme všichni ready a můžeme. A můžete si pozdravit. A, dobrý. Si myslíš, že budu čekat na svolení, ne? No ano. No. Boj, to tady vystřihnu, ale posunu to. Já jsem silný, nezávislý muž 21. století a zdravím, kdy chci. Já myslím, že jsem se narodil ve 20. No, ale většinu života žiju ve 21. No. Dobrý, jdem na to. Let's go. Žádné chyby, jdem zabít ducha. To zní jako dobrý plán. Kdo se zase nudí s dveřma? Nevím, teď jsem došel. Někdo byl dnes za dveřma. Jersi, come on. Statisticky za to Erz nebo Torneus, hele, tady je hrudní kož uprostřed toho. Vyhodíš? Můžu, ale já si dávám i... Chci vyfoť. Pojistky mám. Já si dofotím i normálně. Mám panenku. Aha, a tu když zmačkneš, tak ho donutíš k interakci. Vyfotil jsi panenku? Jo, je v garáži, trošku starý pokoj. Jo, já ji vezmu, vyfotím. Když taky nemačkejte pro boha zatím. Už byla vyfocená. Aha, no nevadí. IMF2, garáž, tá sklep. Hele, on tady přímo před mnou hodil štětec, neblbnete s tou panenkou, doufám. Ne, já jsem ji ani nebral. Ale vyfotili jsme ji. Dobrý, je tady ty první dveře, jo, tady vevnitř. Ukaž. Nevidím fingry. Nevidím fingry. No, on tady házel štětec. To takhle. Já myslím, že za dveřma. Dobu. Nechám vám foťák na zem. Taky. Give me a sign. A kost máme. Mm-hmm. Takže vlastně už zde musíme hledat. Já vezmu tu druhou panenku. Ještě Ouija board. Tak to ne, to nemůže být. Proč ne? Ouija board je jeden z těch prokletých předmětů, no, takže když máš panenku, tak nemůže mít Ouija board. No takhle. Prý box se zase neodpovídá. Tabulka být nemůže, to je, ono těch prokletých předmětů je 6, je tam to zrcadlo, panenka speciální, tabulka, vyvolávačský kruh. Spirit box to 100% není. Ok, takže škrtám spirit box. Já se tady zase nudil a musel bugovat šuplík. Já výjimečně nic. Tak kameru. Já vezmu taky kamerku. Mně se líbí ty nové zvuky, jak stepuješ a házíš předměty. Já nevím, jsem na to zvyklý, vždycky se leknu. Beru krucifix s jídou. A máme quest na sanitu, tak si neber ty pilulky. To zní jako plán. Tady hodil knížku. Orbik. Je dole? Jo. Místnosti protože bude kamera. Začala za předměty nahoře. No, ale Orbik je dole. V místnosti, jo? No ano, je tam rozsvíceno. Čekat, candle? Co máme? Já jsem tady jednu položil, kdybychom chasing. Escape. Ok, já jsou ty 25 stupňů. Kde jste by the way dali tu panenku? Ona je furt na stejném místě. Právo, když půjdeš, ano. Je bugnutá. Kdo bugl šuflík? Já ji vemu mimo barák, ať ji někdo nezmačkne. Počkej, co fingerprinty říkal? Ano. Fingerprinty, orbíky. Banshee, Jurej. Teda Banshee, Hantu, Obartě. Dotka. Takže Banshee. Máme tady nerfnutou Banshee. Mhm. Je fajn, že teď démon může hantit do jakékoliv sanity, no 90. Nevím, já jsem to měl radši u té Benchy. Oh. Protože jí to dělal takovou speciální, takovou ikonickou. Ten démon byl hovat už i bez toho, jako. Mm-hmm. Přeceňuješ démona. Že co? Sorry? Přeceňuješ démona, podle mě. Tak osahantí od 70% sanity. Což je téměř nejvíc, jako. No. Oh. Tak Benchy byla nejvíc, ale to zase bylo hodně vzácný. No, tak jako jo, ale tak tam měl 100% a to byla ta speciální abilita, o kterou přišla. Mhm.
Dobrý, hele, vyzkoušíme tu panenku, ne? Je Chceš to to na zkusit na vás. video, nebo mám já? Já to zkusím, pojď. Tak tady je na zemi. Smaž stick, když tak? Stojím u ní. Jo. Kontrolujte ale někdo sanitu, kolik nám to ubere, já jsem zvědav. Ty vole, ono to má... O můj bože! To má takový ragdoll, nebo jak to nazvat. Ty budeš v autě? Jo. Víš co, já si to hodím sem. Ať můžu hned zdrhat. Takhle. Si udělám takový menší setup. Asi bude lepší, když budeš stát přímo dole v té jeho místnosti, ať vidíš, co udělá. Mě spíš zajímá, jestli to udělá sanitu. Mě spíš zajímá, jestli to udělá někde jiný. Někde jinde. Kde je zapalovač na smač? Jeden mám já, druhý Torneus. Tak hodit mi prosím, protože to budu zkoušet. Tady můžeš zapalit svíčky, to jsou... Prosím, hoďte mi zapalovač. Díky. Tak, mám tu setup. Teď běžte z baráku, jestli nechcete být součástí pokusu. Já se zkusím schovat tady, aspoň zjistím, jestli okay, to 3, 2, 1. Dělá to něco? Nevím, něco to dělá. Kolik, co? Z 50 klesl na nulu. Tak on klikl asi milionkrát, takže. Oh shit. Jsi klikal jak magor, no tak. Já jsem čekal, že bude interakce u mě. Ne, tak to dělá tam, kde ten duch je. Aha, to co? Tak rýp, no. A tak pojď můžete sem. Můžete někdo smačnout, máme to v ano. Questu. Tak pojď. Smačíš ho kvadro? No ano, teď se na to pracuje. Ok. Pořádnej vylezl po schodech nahoru. Kecám? Kecám. A ta sanita klesla jenom kvadrovi nebo všem? Jenom kvadrovi. Dobrý. Dobré, easy. Easyčko, ale sami to nemám ještě na 25. Ne. Co? Nemáme. No říkám, nemáme. Je po hantu? Ano. Ano. Jo? Ano, je po hantu. Já slyším to rádia, tak mi to pletlo. Můžeme nafotit, hodit tam krucifixe a nafotit sůl, I guess? Jo, krucifixy tam jsou. Skoro od začátku hry, takže možná jsou... Čurák. Už. Hunt? Ano. Rip. Ale my budeme mít quest na sanitu a pak se můžeme dotopovat praškama a udělat footstepy. Nějaký speedy. To hnedka v kuchyni. By the way, když je to benchy. Takže když zjistíme, kdo je target, tak tři můžou úplně v pohodě fotit. No tak já si myslím, že jestli zůstal v baráku... Já myslím, že v baráku je target. To ale nerozhoduje. Když ten target není v baráku, tak benchy funguje jako obyčejný duch. Jo, já si myslím, že... Ten target musí být v baráku, aby fungoval jako benchy. Ten target se jí mění jenom, když ten její target zemře. Jinak změnila místnost, je nahoře. V master bedroom. A to víš jak? Použil jsem tam tu panenku a rozběhla se tam u mě. Přímo tam. Ano, a to bylo. No nic. Ještě nemáme sanitu, máme 35, potřebujeme 25. Mám to znovu použít? Já mám nejvíc, tak já si ji snížím. A pak se nadupujem praškam. Zkusit. Ne, jako já mám nejmíc, jsem myslel. Tady chodí tam zpátky. A říkal jsi teda nahoře master bedroom, jo? Master bedroom byla. Tak tam nepolezu. Co? Tak možná budeš targety? Tady ne. Tak jo, tak chceme zjistit ten target, jo? No, ano. Tady. Jsi rozsypal tu sůl na druhou stranu. Tam to byla boys bedroom, tohle je master bedroom. Aha. Sorry. Nevadí. Tak je to jenom sůl. Sůl na zlato, jak se říká. Ale je pro mě co fotit, dveřma, nebo... Je mezi dveřma do kuchyně, tady se chodí, tak... Nic, ale měli bychom se rozestavit tak, ať víme, za kým jde, jako. Protože když budeme stát na jednom místě všichni. Ant? Ant. Target jsem já. No, protože jsem mrtvý. Jo, tě zabilo? Ano. Target si byl, ty chceš říct. Ano. Ty jsi řekl, target jsem já. No, ano. Takže target si byl, ty. No, už, protože jsem mrtvý. Přesně tak. OK, no, tak kde je v tom target? Master bedroomu, no. Na druhou stranu, tak musíme tu soufotit rychle, víš, tady rozsypali všechno? Máme quest. Hunt. Já jsem na venku, takže target je asi někdo z vás. To nesouvisí s tím. A jo. Teď se může chovat prostě jako obyčejný duch díky toho, že jsi venku.
mě zabila přes dveře. Ona mě regulérně dala přes ty dveře. Jo, ať se s tím nesrala. Tak jo, no. Ty přes dveře tě chytla? Jo, ona, no přes dveře nebo přes dveře. Na ferovku přišla ke dveřím a udělala ňap. Když tak jsem měl u sebe smáč a zapalovat, jo? Ale ona jak nedošla ani do té místnosti, tak jsem ani smáč nezapaloval, že? Tečný, máme hotovo, všechny questy, benchy, nemáme. Nemůžeme, ale fotky. Nemáme. No teď už to fotit nebudu. Tak hele, teď tam máte léky. Doslova máte léky. A byli jste dva, takže si je můžete se zobnout ve dvou. Napetuj. Já se podívám, vypadají ty krucifixy v tom sklepě. Stejně jestli... nemáme stůl, ale... No je tu nějaká na chodbě, no. Vy jste vysypali fakt obě, jo? Já jsem vysypal obě, sorry. No, tak já jsem šel na té chodbě a pak mi byl řečený ten master bedroom, tak jsem šel do toho pokoje a co vím, že tam je, já jsem si neuvědomil, že tam ještě. Tak pojď, vezmeš si foťáky. On si spletl boys bedroom a master bedroom. Hele, krucifixy jsou úplně nedotčené, ani jednou do nich nekousnu. No, protože master bedroom, ne ve sklepě. No, ale tak on už žantil, jak si poprvé použije paniku, tak byl ještě ve sklepě, že? Najdi foťáky, já zajdu pro krucifixe, nahážu je tam a zkusíme přes panenku udělat interakce, které vyfotíme. Tady je jeden foťák ve sklepě. Já mám v ruce se čtyřma. Chybí 6 fotek. V nejhorší můžete vyfotit dvě mrtvoly, ty jsou obě nahoře, takže... Jo, to můžeš, no. Sice je za to nejmíň, ale tak... Už je asi jedno. Řekl, že asi nebudeme se přepínat, že ano. Počkej, tak tady zde chutám. Tady mám jsem... druhý puťák. Fotím druhou mrtvolu. Jsem cípl v garáži. Kvadrát, ty zemřel kde? Co? Mám jeho mrtvolu, dobrý klid. Nepoď. Já si beru smače. A uděláme to teď tak, že budeme asi tam stát. A budeme mačkat tu panenku, ať nám udělá interakce a to vyfotíme. A se zobli jste léky, jo? Má ještě 60. A to nám stejně nebo pomůže, protože budu mačkat panenku, že? Mě pak zajímá počet interakcí teda. Pojďme. Když jsem to zmačkal asi milionkrát. No, jako, bylo to slyšet i na tom Discordu, jak to mačkaš. Tady je spad, že dobře. Tak, budeš fotit, jakmile se něco ukáže. Bo. Nic. Nic. Air Sanita 10. 3. Nic. 0. A došla panenka, no, výborně, vyřešila. Jako nešla? Já nemám, nemůžu už použít panenku, takže musíš ty, když tak. Už interagují. Hantí ze sklepa, jde do master. Aha, takže zase změnil asi místo, no. Mhm. Je staklý master. Tak a jde pryč. Ne. Jo, už jde pryč. Kuchyňka jde do sklepa. Jde ze sklepa. Kuchyňka jde si pro vás. Takhle. Koda. Už jde zpátky? Aha. Nevím, jak mě malo zabít tak stupidně přes dveře. Asi si tam špatně stál. Já jsem stál jak ty, no, já jsem stál přesně v tobě, že jsem dělal tvoje zuby. Konec zase? Neslyším kroky. Jo, můžeme jít. Dobrý, no, tak asi jedem. Nemáte ty fotky. Ale nemáme jak je udělat. Hrozně s váma. Nemáme sůl, nemáme tabulku, nemáme nic. Vyřešený. Interakce moc nedělá, no. Dobré, no, takže banši a jedem. Let's go. Neujíždějte, já chci s váma. Papa. Už tady patříš. Já jsem se do auta dostal. No, já jsem tam ještě kradl notebook. Jo. Kolik? 37, no. Dobře, no. Tak to je docela normální, 37. 37 je normální, to je takový podprůměr, bych řekl. No, tak to byla o něco méně úspěšná hra. Jo. Zemřelo nás 50%. Mm-hmm. Tak jo, díky za sledování, doufám, že se vám video líbilo, se ano, tak dejte like, po případě odběr, mějte se a ahoj. Čau. Čest.